Valštejnská zahrada patřící senátu hostila koncert Symfonického orchestru hlavního města Prahy, FOK. Zkratka vymezuje činnost tohoto hudebního tělesa, filmové melodie, opera a koncerty. Symfonický orchestr hlavního města Prahy během své 80leté existence poměrně často vystupoval zde ve Valštejnské zahradě. Ta tradice byla pak na nějakou dobu přerušená a před 5 lety při příležitosti 80 let orchestru jsme ji obnovili. A od té doby se každá poslední středa v měsíci srpnu pozná tak, že pražští symfonikové koncertují právě tady ve Valštejnské zahradě. Na více než hodinu a půl dlouhém koncertu slyšeli diváci klasická i moderní díla českých autorů. Každý ten koncert je trošku jiný, ten program obměňujeme. Kdo zůstává, je dirigent Jan Kučera. Symfonický orchestr města Prahy FOK z pozice, nebo vlastně už ze svého názvu, se věnuje filmové hudbě. Takže dnes budou čeští klasici, Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, ale zároveň bude u hudba Karla Svobody a pokud vím, tak i nové aranžmá Karla Haschlera. A tak zazněla například árie Rusalky Měsíčku na nebi hlubokém. Písně z filmu Noc na Karlštejně nebo Tři oříšky pro Popelku. Nebo Haschlerovky Po starých zámeckých schodech a Ta naše písnička česká. Lukáš Kubát, Televize Praha.